Přátelé, já vás zdravím u 76. dílu seriálu Jak se staví e-shop.cz a tentokrát se podíváme v tomto videu na Google Ads, což je asi nejrozšířenější nástroj pro e-commerce. Hned po Meta Ads bych řekl, nebo respektive s Meta Ads jsou na tom tak nějak podobně, ale Google Ads bývá nějaký základ, který vám pomáhá být vidět ve výsledcích vyhledávání a nejen v nich, ale převážně ve výsledcích vyhledávání na konkrétní dotazy, tak být tam vidět se svými produkty nebo tam být vidět se svojí vyhledávací reklamou a pomáhá vám přivést relevantní zákazníky na váš web, který ne vždycky ale nakoupí, ale to si postupně rozebereme. Já jsem ten článek koncipoval do několika nějakých bloků, kolik procent rozpočtu dát do Google Ads pro nějaký začínající e-shopisty, který třeba můžou ten rozpočet mít okolo 100 000 měsíčně. Pokud samozřejmě máte rozpočet nějakých 20 000 měsíčně, tak to je spíš hodně o tom si dělat pokus omyl tak nějak in-house, asi bych do toho ani PPC specialistu netahal, ale pokud už máte rozpočet okolo 100 000 měsíčně, tak už byste tam mohli mít svý specialisty a vyplatí se do těch Google z začátku třeba dát nějakých 40 až 50%. Do sociálních sítí zase záleží na segmentu, budeme-li se bavit o oblečení, tak bych tyhle ty dvě položky prohodil vzhůru nohama. Pokud se bavíme o nějakým sortimentu typu třeba RC motory nebo nějaký mobily a tak dále, který prostě jako na Facebooku už moc vás jako neokouzí, protože je znáte a hledáte vesměs nějaký e-shop, který je nabízí za nejlepší cenu, tak tam ty Google Ads jsou super. Do SEA byste se měli vždycky dát přibližně nějakých 10 až 20% vašeho marketingového budgetu, protože jestli je něco velice špatně, tak prostě strčit 1 milion do Google Ads a nedat vůbec nic do ostatních kanálů a nemít diverzifikaci. Ono vám to může samozřejmě vydělávat, může to fungovat, ale pak se vám jednou stane, že vám Google Ads vypnou a vám celý biznis krachne. Není to nějaká sci-fi story, viděl jsem to několikrát, kdy prostě klient třeba zařadil do sortimentu do své nabídky, já nevím, třeba nože nebo nějaký takovýhle věci, které Google vyhodnotil jako zbraně, nebo sortiment třeba erotických potřeb a z nějakého důvodu zablokoval ten feed, nebo byl tam nějaký problémy třeba s odkazováním na nějaký PDFka, který vedli potom odkazem na nějaký web, který byl zabanovaný, zavirovaný a Google vám kvůli tomu vypne veškeré reklamy. Musíte to řešit s podporou, která vám ne vždycky úplně pomůže a je to pak detektivka třeba na měsíc. Pokud máte samozřejmě armádu lidí, tak to vyřešíte za nějaký týden, ale furt vám, pokud budete mít 100% závislost jenom na Google Ads nebo na PPCčkách, tak při jejich výpadku, vypnutí, tak když vám týden nebo 14 dní nepoběží e-shop a vy se tím e-shopem živíte a máte nějaký zaměstnance, no tak máte políčeno docela na velký problém. Takže řeším tady v článku nějakou diverzifikaci kanálů, následně řeším nějaký orientační roázky, zase záleží, jak co nakupujete, jestli vyrábíte, jestli nakupujete z Číny, jestli nakupujete z Evropy. Takže ty marže jsou vždycky různý, ale aspoň nějaký orientační záchytný roázky tady řešíme, čili návratnost investic, jaká by měla být při nastavení. Řešíme tu i nějaký typy reklam, ty základní SEAčkový, čili vyhledávací reklamy, které si potom ukážeme. Řešíme tady DSAčka, dynamický, který hodně čerpají ze SEA, takže pokud používáte pokročilé SEO a váš SEO specialista vám tam kliká vstupní stránky, ale zároveň váš PPC specialista o tom neví, anebo není váš SEAř/PPC specialista a nemáte puštěný DSAčka, tak o ty vstupní stránky, které vám SEAř dělá, tak je nevyčerpáváte naplno, používáte jenom pro SEO, nepoužíváte je pro PPC a je to velká škoda, protože DSAčka vám můžou občas přivést nějaký trafik třeba z blogu, můžou vám přivést trafik právě na ty parametrické kategorie, který by měl mít každý e-shop, by měl řešit, protože přemýšlím, jestli jsem narazil někdy na nějaký e-shop, který parametrické kategorie vůbec nepotřeboval a nebyl tam nějaký potenciál monetizace. Brandové kampaně, to jsou takové kampaně, které cílí přímo na vaše jméno. Typicky my tady třeba máme klienta Damano a my prostě musíme mít puštěnou kampaň na jeho značku, čili když někdo zadá přímo Damano, tak se snažíme, aby byl dohledatelný se svojí homepage.
Spousta klientů si říká, že to je zbytečný, že to jenom zkresluje PNOčka nebo nějaký tyhle ty výstupní metriky. Proč vlastně si platit za reklamu na váš vlastní brand ve vyhledávači, když vás někdo hledá? Je to proto, že když to neuděláte vy, udělá to vaše konkurence a bude to mít zadarmo. Ve chvíli, kdy tam budete s vlastní doménou, tak za ten proklik budete platit pár halířů, maximálně nějaký korunky, pokud to nějaká konkurence nevyhypuje do extrému. Ale ta konkurence vždycky bude platit víc než vy. Jo? Takže mít tam svoji reklamu sám na sebe je dobrý, je to krytí, aby si konkurence tam potom nedala reklamu typu hledáte nože Damano, vyzkoušejte náš e-shop, něco. Jo? Samozřejmě ta brandová kampaň funguje nejlíp, pokud vaše značka má nějaký unikátní název, jo? Něco, co vlastně nic neznamená ve světě. Pokud se budete jmenovat Levné elektro, tak si na vás každý reklamu může udělat, protože prostě, abyste zablokovali někomu celý název Levný elektro, nebo často nám volají různý e-shopy z ptákovin, jak si dovolujeme být třeba vidět na ptákoviny Hradec Králové, když v Hradci nemáme pobočku, a jak to, že se nám tam zobrazuje reklama. Já vždycky láskyplně říkám, ale my doručujeme do Hradce. A to, že jste si pojmenovali vaši doménu, tak hloupacatě, jenom ptákoviny pomůčka Hradec Králové nebo ptákoviny pomůčka Plzeň, tak to je vaše chyba. My kvůli tomu se prostě nebudeme vám vyklízet prostor, nemáte žádnej vlastně práva na to být jediný výhradní prodejci v Hradci nebo v Plzni nebo v jakýmkoliv jiném městě, v Praze a tak dále. Takže když máte dobře zvolenou doménu, tak ta ochrana je skvělá. Pokud máte zvolenou špatně doménu, tak ty náklady na to její krytí budou podstatně dražší a budete muset teda víc zaplatit, budete tam muset víc bojovat s více konkurenty, ale to je prostě boj toho, když si na začátku špatně vyberete název svýho e-shopu. PLAčka jsou ty nejrozšířenější, jsou produktové reklamy, ty, které vidíte, já to vlastně asi rovnou můžu ukazovat, ty, které uvidíte tady v tomhletom výsledku vyhledávání, takže já jsem si zadal dotaz pánské prsteny z chirurgické ocely a Google na základě mých preferencí, co si myslí, že já mám rád, co mně se líbí, tak jsem pokusil vybrat svý klienty, čili vybrat v těch produktových reklamách na Google Ads, vybrat e-shopy, který mají něco, nabídku, která by mohla se mně nejvíc líbit. Dává to tady trošičku smysl, protože já se třeba, když už bych nosil prstínek, tak bych opravdu nosil nějaký černej, klidně s kombinací se zlatem, kdybych se měl někdy ženit nebo vdávat, ale ten výsledek je tady velice přesný. Kdyby mi tam dával nějaký hezký stříbrný prstínky roztomilý, tadyhle třeba tohleto, co má rudý šperk, tak tím mě vůbec neoslní a proto je to i někde v těch vzdálenějších, jenom abyste třeba upřesnili, jestli mám o tohleto zájem. Ale jeho výsledek byl velice přesný, tyhle ty černý prsteny jsou přesně můj typ a ve chvíli, kdy já bych tady, asi bych si nekoupil tady, dobrý, jsem jde nějaký za 70 000, asi bych si nekoupil prstínek za 70 000, když hledám chirurgickou ocel, tady prostě zase Google udělá občas nějakou chybičku, ale velice dobře to zaměřil. Ve chvíli, kdy vlastně uživatel, teď typicky já, si řeknu, dobrý, ten prstínek se mi líbí a proklikne, tak vy vlastně máte stržený kredit z Google Ads na základě vašeho nastavení kampaně. Ta kampaň se může nastavovat na cenu za akvizici, na cenu za proklik, na návratnost investice. Těch nastavení je tam spoustu, které vám pomůžou třeba dát tomu Google signály. Ale ve chvíli, kdy ten uživatel proklikne, tak ten Google Ads dostali signál, že váš sortiment ho zaujal a má o něj zájem a tím de facto práce PPC specialisty a samotného Google Ads účtu končí. A teď o tom, jestli nakoupím nebo nenakoupím, opravdu záleží už čistě jenom na tom e-shopu, na tom, jestli je pro mě důvěryhodný, což na první pohled třeba ten apart. Já mám vždycky docela jako takový red flag, jakmile tam vidím takhle ještě ty halíře a ty nulky, mě to z nějakého důvodu prostě evokuje, že to je nějaký čínský e-shop, ale vůbec to nemusí být pravda, jo. Ale pro toho klienta, nebo pro mě by teď bylo důležité se prostě podívat na cenu,
podívat se na nějaký doručení, tady píšou do 24 hodin, takže OK, asi to bude český e-shop. Mají tady ukázanou i nejnižší cenu za posledních 30 dní, takže vidím, že tam byla nějaká cenotvorba 890 na 445 před 30 dny 623 korun. OK, můžeme tomu věřit nebo ne, to ať si potom řeší Česká obchodní inspekce. Vidím teď, že to dostanu v nějakým asi dárkovým balení, takže zase super na první pohled. Jo, a asi kdybych měl opravdu zájem si koupit dneska prstýnek, tak si myslím, že bych na tomhletom e-shopu přinejmenším přihodil do košíku a pak zjistil, jestli mě někde něco neodradí. Typicky vidím, že máme slevový kód, tak bych asi přemýšlel nad tím, jestli ten slevový kód nenajdu, začal bych si rychle googlit slevový kódy na Apart, jestli nějaký existují. Následně bych popřemýšlel a jo, tak za mě třeba tohleto uživatelsky mě asi odradí, jo. Tak jako bych se má nevšiml, že můžu koupit i bez registrace a nutit mě registrovat se je pro mě úplně jako hell, když ten e-shop nemám vůbec ověřený, když jsem ji nakupoval, tak prostě tam nechci dělat account, nebo ho nechci dělat, pokud mi nenabízí nějakou automaticky slevu, třeba ještě 5%. Ale dobrý, mají tady nákupy bez registrace, mají tady platbu, kterou bych využil, takže kreditní. Jo, tohle to jsou všechny věci, všechno aktivity, které následují po tom prokliku, ale vy už v tomhletu chvíli máte stržený peníze. Ten proklik mohl stát 10, 20 korun, možná 30, protože je to lukrativní první pozice. A ty e-shopy potom následně řeší, jestli statisticky jim vychází nebo nevychází ta konverze smysluplně, jestli bohužel často to PNOčko, jestli jim dává nebo nedává smysl a jestli třeba se jim vyplatí vůbec tady být. Jak se všimnete na tenhle ten dotaz, já tady nemám žádný známý e-shop. Jo. Něco jako šperky.cz tady nejsou. Jo. Z těch známých e-shopů, OK, šperky jsou všichni skovaný až jsou. Bruno Shop, první místo, jeden z mých klientů. Jo, je tady krytej pouze v SEO, protože my prostě nemáme rozpočet na to, aby jsme tady válčili o první pozice a zároveň třeba Bruno Shop nemá zrovna prstníky, který by Google si odhadnul, že by se mně mohly líbit. Jo, ale jak vidíte, skoro všechny e-shopy, co tady jsou, tak si myslím, že jsou hodně nový. No Sheep, jo, si myslím, že to bude taky nějaká Čína nebo něco takového. Já se omlouvám, že to teď všechno jako bagatelizuji na Čínu, doufám, že jsem neurazil nějaký ten e-shop, ale těch šperkových e-shopů, a tady to má jako hezky zpracovaný, těch šperkových e-shopů je strašně hodně, rostou prostě jak houby po dešti. A já to serpo u těch šperků, protože tam děláme i PPCčka, sleduju. A jsem překvapený, jak vždycky nějaký e-shop tady vystřelí, má tady úplně vytapetováno 1 měsíc, pak se vlastně ty klienti spočítají, jestli se jim to vyplatilo, většinou zjistí, že ne a další měsíce už tady vidět nejsou. Jo. Stejně jako my, pokud bychom hodili rozpočet na měsíc třeba 200-300 tisíc korun měsíčně a opravdu jsme hodně otevřeli stavidla na to, aby jsme se tady zobrazovali, tak pravděpodobně ta návratnost investic by tam nebyla a musela by ta strategie být o něco hlubší. Třeba OK, potřebujeme se zbavit nějakých skladových zásob, OK, potřebujeme nahnat lídy, který potom budeme remarketingovat přes sociální sítě. Ale to je zase u šperků, jako kolikrát do měsíce si kupujete šperky. Jo. Nejsem úplně zákazník chirurgické oceli. Býval jsem možná tak v 17 letech, když jsme nosili takový ty metalové prstínky s pentáčema a s podobnýma věcma. Jo. Ale to si myslím, že to už dneska není nic pro mě, takže nevím, někdy jsme taky nakupovali třeba jednou za 4-5 měsíců nějaký prstínek, takže tady prostě ta retence bude o něco těžší. Jo, takže tadyhle u toho e-shopu, jsem tady zalítnul vám, jo, takže ve chvíli, kdy ten zákazník proklikne, končí část Google Ads, končí část PPC specialisty a rozhoduje strašně moc ten e-shop. A já bych třeba tadyhle jako měl velký problém, že dodání jenom přes kurýra, jo. Já chci zásilkovnu. Jo, a tohle je pro mě nějaký red flag, jo. Proč mají jenom kurýra? Proč nemají, jasně, že dodací náklady 0 korun, no, ale jaký kurýr? No, a tu chvíli jako mám z toho prostě jako už bych dal jako dobírku. A dobírka tady není, jo.
Takže ten e-shop se jako tváří dost česky, nebo působí nějakým způsobem jako OK. Do této fáze bych byl naprosto asi spokojený. Byť, jak říkám, ty nulky mi vždycky signalizují, že ten e-shop je na nějaký divný platformě, která prostě divně ukazuje jako desetiná čísla. Ale už prostě ve chvíli, kdy mám dobrý zásilkovna tady. Hele, uživatelsky byste si to taky mohli trošku podtunit. Dobrý, tohle už nebudeme řešit, jo? Ale dobrý, zásilkovnu tam mají, takže bych to asi dokončil, tu objednávku. Ale už jsem se sekl v tom nákupním košíku a jestli je něco problém, tak jsou to většinou UXácký faily v nákupním košíku, kdy věci jsou tam poskovávaný a já jsem tam třeba tu zásilkovnu na první dobrou neviděl, až teď jsem se tam všiml, že ji můžu rozkliknout. A osobně bych asi šel na jiný e-shop. A už mě to odradilo. A mohlo by tam vyskakovat, že mi dají 10% slevu po registraci a podobné věci, ale už prostě jako těch e-shopů je milion a můžu nakoupit kdykoliv jinde a potřebuju prostě věřit, že ten e-shop je kvalitní, není to nějaký šméčko, s kterým potom, když mi věc boží nedojde, nebo když mi z chirurgický místo oceli dojde nějaký plast, takže to můžu prostě reklamovat a že to bude OK. Takže to jenom vysvětlu, abyste si trošičku uvědomili, kde je ta část toho PPC specialisty a těch Google, co oni dokážou. Oni vás dokážou tady zobrazit na ten dotaz. To je jejich účel. Jo, i toho PPC specialisty je úkol, aby vás zobrazil na správný dotazy, na ten sortiment, co vy prodáváte, aby vás tady zobrazil, aby případně reguloval trošku rozpočty, abyste se jako neulítli. Ale to, jestli ten člověk nakoupí, když už klikne, tak má o vás zájem. A to, jestli nakoupí, to prostě rozhodne váš sortiment. A pokud vy nemáte kvalitní sortiment a nemáte na to rozpočty se tady válčit se všema těma e-shopama, kterých je tady opravdu jako tisíce na ty šperky, tak se víc věnujte tomu SEO, kde prostě jste vidět hned pod touhletou nabídkou. Zároveň jsou tady OK šperky, levné šperky CZ a tohle doprava gratis, vůbec netuším, co to je, mi úplně nepřipadá, že by to bylo něco českého zase. Ale asi jo. No, to bude, ježiši, to je strašný. OK, tak tady bych nenakoupil teda ani zadarmo. Jo, takže je důležité se vždycky uvědomit, jestli do těch Google Ads chcete investovat peníze a jestli se vám radši nevyplatí zkusit si vybudovat prostě organickou pozici. Protože tadyhle, ta cena té aukce je ovlivněná převážně tím, kolik máte peněz. Já vím, že tam jsou ještě drobný faktory jako kvalita vstupní stránky, nastavení těch kampaní, jako jestli máte detailně tam vyplněné obrázky a popisy a jestli máte obrázky na bílém pozadí nebo míným pozadí a tak dále, jestli tady máte vodoznaky na těch produktech nebo nemáte, za to vás může samozřejmě Google trošku penalizovat a v ní vás zobrazovat. To všechno jsou relevantní faktory, ale furt Google je aukce. A jak řekl klasik v Kingdom Come, tak větší pes prostě mrdá, nebo silnější pes mrdá, něco takového říkal, ale mám teď pocit, že mi Google zablokuje tohleto videjko za tyhle ty výrazy. No tak snad ne. Takže furt tyhle ty pravidla platí. Já jsem chtěl dát ještě tady ukázku třeba, jak vypadá trošku jinak Serpo na servomotory. Zase my tady máme z Big Hobby obsazenou první pozici v SEO. Tím to vždycky kryjeme. Jako to SEO byste si měli pohlídat, že tam jste, že to máte vybudovaný a máte to krytý, když se tady prostě v těch PLAčkách nezobrazíte. Že stále platí, že nějakých třeba 30-40% uživatelů si zároveň ještě prokliká ty organické výsledky. Někdy se chytnou hned a možná ty procenta jsou ještě větší, ono záleží na segmentu. Jo. A třeba zrovna u těch servomotorů, tak tam vás jako grafika, tady Temu, že už se nám začíná tam spát, jo. Od Karla, druhá jakost, jasný. Jo, takže tady se vám prostě jako to zobrazení toho produktu vám jako moc nepřidá a spíš ty lidi prostě prokliknou na ten e-shop, aby se i něco jako dozvěděli, protože to jsou prostě modeláři a mají nějakou potřebují si být jistý, že tam ten popisek je důkladný a spíš půjdou přes tu organiku. Zase máme ji vybudovanou, jsme tady vidět i v PPCčkách, vidíte tady i z čeho to jde, takže z webu Heuréky, nebo jestli to jde třeba ze ShopTetu, ze ShopTet Ads kampaních, který vlastně de facto běží zase na Google Ads, jenom to běží přes CSS program, nebo jestli jste tady z Tanganiky, nebo jestli jste tady z nějakého jiného programu, anebo jestli jste tady z klasických Google Ads, tady jsme z Google.
Já jsem měl ještě jeden, jo, tadyhle, krásnou ukázku na trošku složitější zákaznický dotaz, jako kdy hledá produkty na vláknitou řasu v jezírku nebo z jezírka. Kdy zase tady jako produktově vám něco naběhne, ale na rozdíl od prstínku, kde opravdu vybíráte podle obrázku, nebo oblečení nejspíš budete vybírat podle obrázku. No prostě takový ten sortiment, který je spíš lifestyleový, budete vybírat podle těch grafiky, tak zase tadyhle spíš budete vybírat podle nějakých vlastností. My jsme tady s HomePondem, s mým klientem nejen vidět v těch PLAčkách, kde tady samozřejmě se i Google snaží střídat různý tyhle ty klienty, tady Dr. Max, Superzoo, Alza, Vodnář, Rady jezírka, jasně jsme tady od každého něco, klient si samozřejmě může potom uživatel ještě rozkliknout dál a hledat něco dalšího, ale on se z tohohle jako nedozví úplně, tady vidí přípravek proti vláknité řase, což záleží na tom, jak máte dobře pojmenovaný ty produkty. Zase, kdybyste tady pojmenovali produkt pouze Catapont 1 kilo, jo, tak vlastně nic neřeknete, jo, tomu. Ale ten přípravek proti vláknité řase tomu dost pomůže. No, třeba tady bychom to mohli mít pojmenovaný líp. Jo, ale chtěl jsem vám ukázat, že tady jsou i nový trošku výsledky vyhledávání. Je tam, my tomu říkáme AIO, takže jsou to výsledky generovaný AI, do kterých se můžete dostat většinou na základě vašeho SEA, vaší organiky. Ono, když si pojedete níž na tenhle ten dotaz, tak zjistíte, že v SEO jsme první s HomePondem, jsme zároveň i druhý v HomePondu, takže máme hned tady 2 výsledky po sobě a pak až je tady nějaká konkurence, takže tam jako máme poměrně slušně vytapetováno. Taky SEO tam děláme už kolik, 5-6 let, takže většinu věcí máme pokrytých. Ale zároveň tadyhle ta novinka od AI se vám snaží sama poradit. A odbíhám od PPCček trošku, ale abyste pochopili, co se může stát, že ten člověk si tady proklikne reklamu, ale pak si stejně začne tady číst, co má nakupovat a co mu může pomoci je, že my jsme tady dostali do toho AIO přímo produkty, který prodává HomePod nebo vyrábí. Byť tady slovo HomePod není vůbec nikde zmíněno, tak ty produkty, který doporučuje Catapont a Superpont, tak ty vyrábí pouze náš klient. Takže my od začátku jsme schopní komunikovat kompletně naši značku, naše produkty. I tady následní 3 produkty doporučuje vlastně našeho klienta. Podprahově trošičku, ale doporučuje. Jo, není tady napsáno nakupujte na HomePondu, je to tam lepší nebo něco. Ne, on tady prostě zmiňuje konkrétní produkty, který nenakoupí nikde jinde než u mého klienta. Plus zároveň máme ještě tady nějaký malinký výsledky, ale zase tohleto, co vidíte, tohleto celý, tohleto dole, to je práce SEO specialisty, respektive kvalitního SEA a zároveň kvalitního brandingu. Jo? SEO a branding prostě jdou ruku k ruce, stejně jako SEO a UX nebo SEO a PPCčka. Ale to SEO prostě bývá základ těch e-shopů, takže když na něm nepracujete, nemáte šanci něčeho takového dosáhnout a zároveň máte potom těžší pozici, jo, třeba v té konverzi přes ty produktové reklamy. Pro mě prostě jako super, že tady mám Catapont, Superpont, tak se zákazník může podívat, řekne se, hele, Catapont, zmiňuji ho tady, mají ho tady, Superpont, zmiňuji ho tady, mají ho tady, prokliknu a nakoupím. Tolik asi jako zjednodušeně, co ovlivňují Google Ads. Mají samozřejmě Google Ads i nějaký SEAčkový reklamy. Já se tady podívám, jestli se mi podaří něco zajímavého vygenerovat. Nemám to tady teď připravený, ale mrkneme třeba na dotaz. Tabulková čokoláda. Koukám, že SEAčka docela přestává Google zobrazovat. Tabulková čokoláda úplně nepomohla. Se omlouvám, že teď to nevidíte, tak já vám to sem lupnu. Myslel jsem, že se tady zobrazí ještě sponzorovaná. Ono to vypadá úplně stejně jako tato reklama. Já zase čokádovna jeden z našich klientů, ale zdá se, že ten prostor pro ty SEA reklamy už úplně není. Tabulková, tak dáme mléčná čokoláda, to by mohlo projít, ne? Jo, takže zase SEO.
No, SEAčkový reklamy ale znáte, vždycky tam bylo napsáno to sponzorováno. Já jsem teda teď jako opravdu trošku v šoku. Zkusíme na druhou stránku, jestli tam třeba už ty reklamy nenaběhnou. A furt jsou tady PLáčka. Ne, a prostě ty SEAčka vám nevygenerují. Každopádně vypadají úplně stejně jako tyhle ty snippety ze SEA. A zkusím něco, na co třeba jako nevyběhne čokoládovnanek jako první. Jo. Vlastně to je, taky děláme se už asi taky 5. rokem vlastně. Čtvrtým, 5. Hořká čokoláda, obrázky, super. Dobře, jako zdávám, čokoládovna Janek má prostě v SEO obsazený všechno a SEAčka už tady vůbec nevybíhají. Ale prostě vypadalo by to úplně stejně, jenom by tady bylo napsáno sponzorováno. Takže to je ještě ten další typ reklam. Řešil jsem tady aukční systémy, jako proč se nezobrazíte, to už jsme se tady zmiňovali, prostě záleží to na vaším rozpočtu. Čím méně máte peněz, tím prostě je těžší, aby se ty systémy naučily. Jo, spousta e-shopistů prostě spouští Google Ads, jako dáme do toho třeba 50 000 měsíčně. Jako, já vím, že to je hodně peněz, jo, ale v těch PPCčkách je to skoro nic. Jo, to jste schopný jako denně proklikat kolik? 1500 korun. Berte si, že jeden proklik vás bude stát něco mezi 5 až 20 korunama. A když se třeba vzpomenu když jsme dělali různý proteinový ty suplementy a podobně, tam někdy prokliky byly za 30 korun. Jo. A to, že prodáváte věc za 200, tak je to drahý. Ale tam se počítá s tím, že vy ty zákazníky draze nakoupíte, ale když ty suplementy jim zachutnají a vy je vyrábíte a nekoupí je nikde jinde, tak budou k vám chodit potom dalších třeba 5-6 let, že jo? Nebo dokud tě bude bavit cvičit a zobat. Jo? Takže tam ta retence prostě je obrovská a funguje. Pokud samozřejmě prodáváte něco jednorázového, co si člověk jednou koupí a pak rok o ten e-shop nezavadí nebo 2 roky, tak tu pozici máte podstatně těžší v těch PPCčkách a zvážil bych tam opravdu spíš to budování toho SEA a PPCčka tam dát jako nějakou podporu. Tak, co tady dál řešíme, jsou CSS programy. CSS, já mám zase na to samostatný článek, kde to rozebírám, ale jenom teď zmíním, že jsem dělal krásný test u jednoho svého klienta, vlastně bylo to já to asi nebudu zmiňovat, tady to byl klient, protože na to nemám úplně povolení, ale to je jedno. Ale testovali jsme, že jsme vypnuli rozpočet na CSS od ShopTetu, kde jsme měli povolených nějakých 75 000 korun měsíčně utratit a zároveň jsme utráceli okolo nějakých 150 000 korun měsíčně na Google Ads. Ty pozice pro ty CSS jsou tam trošičku jiný, ale de facto se jako střídají s těma produktama, že byste nikdy nebyli bidovat proti sobě. Tím pádem, když se tam zobrazí ShopTet, tak se tam nebo ten CSS program, jako je Tanganyika, jako je x dalších, tak se na ten produkt nezobrazí váš Google Ads. Tím pádem odebíráte Google Ads nějaký data a jeho PNOčko se zhoršuje. To byla jako teorie, kterou jsme prostě měli a chtěli jsme si ji potvrdit. A my jsme u toho klienta z těch 50 nebo 75 000 měsíčně na tom ShopTetu to snížili na 20 000. A sledovali jsme, co se stane s PNOčkem na Google Ads. PNOčko na Google Ads jsme dlouhodobě měli 25% a na ShopTetu bylo okolo nějakých 12 nebo 8, něco mezi 8 až 12%. Když jsme změnili ty ShopTet Ads, jsme je snížili a dali jsme větší prostor Google Ads, tak nám okamžitě se snížilo PNOčko na nějakých 11% a ty prodeje jsme vlastně převedli do našeho reklamního systému. A tady zase je důležité si udržovat tu filozofii toho jasně, jak ty CSS programy chcete používat. Já tady v tomhle článku nebo v tom dalším od CSS prostě doporučuji Paretovo pravidlo. 80% investici strkejte do vašeho systému, do vašich Google Ads. 20% dejte jako podporu na CSS program třeba ShopTetu, Tanganiky nebo nějaký jiný. Pokud nejste fakt zběhlí v datové analytice a fakt mástři už přes PPCčka, kdy prostě spendujete 1 000 000 měsíčně, tak prosím vás víc jako 1 nebo 20, jako
CSS programy nemějte, jo. Budete se v tom strašně magořit a nespočítáte ty PNOčka, teda pokud počítáte ještě doma PNOčka, tak jako se nedopočítáte, jo, ty retence, nebo ty návratnosti, pardon. Jo, ale pokud zvažujete, a já doporučuji všem klientům, aby měli dneska puštěný Google Ads, tam prostě strčili z těch 100 000, co mají připravený, třeba 80 a 20 000 investovali do CSS programu. Zase spíš doporučuji ShopTet, když máte na něm e-shop, dá se to tam spravovat jako vevnitř. Ale ShopTet kampaně, já tomu říkám ShopTet Ads, no. A už mi ShopTetáci psali, ať tomu přestanu říkat ShopTet Ads. Ale nepředučí mě. Prostě jsem si ten brand takhle vymyslel. Ale prostě do těch ShopTet kampaní jako dejte třeba 20 000 nebo 10 000, jo, něco takového. A rozvrhněte si to a měřte to dohromady, sledujte, co se děje, jo. Když dám do CSS programu, o kolik mi klesnou vlastně tržby a kolik se mi zhorší PNOčko v Google Ads. Nejhorší je, když vy běžíte, když necháte vašeho PPC specialistu dělat Google Ads a vy se jako e-shopista začnete spouštět 3-4 CSS programy a najednou prostě jemu se zhorší PNOčko, on neví, co se jako děje a vy potom plašíte a jo, vy ty kampaně nastavujete nějak divně, vy jste to všechno zhoršil, jo, a pak jako z toho klienta vypadne, jo, já jsem se ale mimochodem nastavil několik CSS programů, takže vám tam se trošku jako budu asi překrývat. No, tak to je vždycky jako potěší, jako ty PPC specialisty, když se něco takového dozví. PNOčko jsem zmiňoval, máme na to samostatný videjko, samostatný článek, jako, hele, pokud jedete prostě e-shop jako začátečníci, držte se PNOčka. Pokud už máte tým marketáků, kde máte člověka, který vám řeší e-mailing, kde máte člověka na sociální sítě, člověka na SEO, člověka na Google Ads, UXáka, tak to PNOčko pro vás není až tak důležitý. Pro vás je důležitý, že nakoupíte jednou zákazníka a kolikrát dokážete ho retenčně obrobit, čili začnete potom vlastně než PNOčko sledovat, že když jste získali zákazníka, tak kolikrát do roka u vás nakoupí. Když vás nakoupí 3x, 4x, tak i když jste měli PNOčko ztrátový na jeho první akvizici, tak v těch dalších už jste v zisku, protože půjde třeba napřímo. Jo, tohle to třeba skvěle fungovalo u čokoládovny Janek. Jo. Prostě ty lidi jsme za začátku nakupovali poměrně draze, jo, protože prostě čokoládovna prorazit proti Lintu, prorazit proti Milce, proti Kauflandům a všem v PPCčkách, jako zobrazit tu čokoládu, dostat ji mezi lidi, to prostě stálo peníze. Ale ve chvíli, kdy ty zákazníci to nakoupili a chutnala jim a ocenili tu kvalitu, ocenili, že to složení prostě není normostrana textu plných éček, ale že to je prostě 10 slov, ani ne, tak se začali vracet, začali ty čokolády dokupovat k Vánocům jako dárky pro kamarády, ke svátkům a tak dále. A ta retence toho zákazníka byla obrovská. Jo? A pak už to bylo úplně jako jedno, že ten začátek byl drahej, protože ten e-shop pak vystřelil a už tam ty zákazníci chodí pravidelně a když prostě neví, co by, tak nakoupí nějaký balení čokolád a rychle to darujou jako dárek. Jo, a takhle je třeba jako uvažovat vždycky o tom vašem business plánu v těch Google Ads. Říct si vlastně jako co chceme, jo. Umíme toho zákazníka potom, co ho získáme, tak s ním pracovat. Jestli ne, tak budete mít velký trápení s těma PNOčkama, protože prostě je tady 50 000 e-shopů, který všichni vstupují do aukce. Jsou tady velký hráči, který prodávají veškerý sortiment. Jsou tady čínský hráči, který prostě neřeší nějaký CPCčka, PNOčka, ROASky. A zároveň jsou tady malí hráči, kteří jsou vaše konkurence a taky tam mají toho PPC specialistu. A ten taky nastavuje ty kampaně a pravděpodobně nastavuje velmi podobně jako ten váš. Ono tam nejsou nějaký super kouzla, který byste jako mohli extra dělat. Jo. Vy tam můžete ladit, můžete tam přidávat podstránky, můžete tam různě testovat, jestli třeba když zmíníte dárek zdarma, tak jestli ty lidi víc prokliknou a dostanete na ten e-shop jakoby s větší pravděpodobností. Ale pokud ho na tom e-shopu neumíte obrobit, máte prostě po uživatelské stránce špatný web, máte špatné ceny, špatnou nabídku, špatný sortiment a nemáte prostě dopravce, který ten zákazník chce, nemáte možnost platit kartou, převodem nebo dobírkou, tak ty zákazníci odejdou.
A nebo odejdou, prokliknou a budou se rozhodovat další měsíce, jestli nekoupí. Já si vždycky říkám, zkuste si jako e-shopisté sami sledovat, sami sebe, jak vy nakupujete na e-shopech, jak vás něco oslovuje. Já teď dám hezkou reklamu Tall Guys, což jsou e-shop, který prodává trička pro vysoký lidi. Pro lidi, kteří mají jako 1,90 m a tak dále, 1,80 m, myslím, že to začíná. A oni vymýšlí trička, teď byli v DVTVčku, já si to ještě chci pustit. Ale oni prodávají trička, který mají prostě střih pro vysoký lidi, takže když ty lidi zvednou ruce nahoru, tak jim prostě nevyleze břicho, že jo, nebo prostě neslačou se do půlky těla. Jo, my prostě vysoký lidi s tím máme problémy, potřebujeme trička, které jsou trošku níž a sedí nám. A já jsem si teď u nich chci nakoupit konečně. A trvalo to přibližně rok. Rok mě tlačili reklamou trička za 300, nevím, kolik to mají, možná mají za litra ty trička, to je úplně jedno za kolik. Ale jsou to trička, že jo. A vlastně přibližně rok mě oslovovali na Facebooku, pak jsem si začal hledat prostě trička s nějakým delším střihem, takže mě ještě chytli v PPCčkách. A já o nich rok vím, jenom prostě mi to chvilku trvá, než se rozhoupu a nakoupím. Ale ten e-shop jsem proklikal možná tak 10krát, 15krát, než teď doopravdy na ně kliknu. Já už slibuju Tall Guys, že půjdu napřímo, no. A že jim nebudu proklikávat další reklamu za 20 Kč nějaký proklik. Ale prostě třeba u mě jim to zabralo rok a minimálně těch 10 prokliků, kdyby každý stál 5 Kč, tak minimálně jsem mi tam já proklikal 50 Kč, aniž bych nakoupil. A ten e-shop by si mohl říct, OK, tohle to není teda náš zákazník, máme špatně zacílenou reklamu, ale ne. Reklamu měli dobře, jenom prostě to rozhodování u věcí, která není úplně jako to, nezbytná, zbytná, no prostě kterou nepotřebuju hned, tak prostě trvá díl. A to samý platí u šperků, mobil, jak já dlouho vybírám teď telefon, jo? A furt řeším, jestli iPhone nebo Samsung. Už jsem proklikal mraky reklam na Samsungy, jenom kvůli tomu, že tam běhaly ty SAčka tadyhle, tak jsem prostě občas línej klikat na organiku a prostě kliknu rychleji, když hledám Alzu nebo Heuréku, tak prostě jim bohužel klikám hned na reklamy, protože prostě jako můj čas je drahej a jedno otočení kolečka, no, tak prostě radši kliknu, že jo. Já vím, že to je hlupacatý, ale to prostě uživatelé dělají. Uživatelé si prokliknou třeba takhle 10 těch produktů. A je 1, 2, 3, 4, nebudu klikat na naši reklamu 5. Jo, a čtou si, že jo. A tohle je nějaký e-shop, který nejenom, že prodává, Ježiši Kriste, no tak to prkínka, to je strašný. To je nějaký e-shop, který prodává nejenom teda vodnáře, ale prodává, koukám, i naše i homponďácký produkty. Jo, ale prostě si jich rozkliknou víc, jo. Pardon. Tak, tady nás zastavila cookies lišta. To zavírám, to je strašný. Jo, cookies lištu, když mi nedáte doprostřed, tak vám zavírám e-shop, jako já to tady nikde lovidlo a nebudu. Jo, jsou strašný detaily, jako v čem jsou ty lidi jako líní, nebo respektive v čem ty lidi dokážete za pár vteřin odradit. Přijmout, odmítnout. Když se na mě vyskočí ještě něco, tak to zavírám. Jo, a tady už bych třeba dobrý. Konečně e-shop, který jako něco, trošku mě tady irituje, že ten popisek je prostě až tady dole, já si to chci přečíst hned. A už mi tady hned nabízíte, co se vám dá dokoupit, aniž bych si měl šanci přečíst, no. A dobrý, no, to by taky šlo. Alza, klasika. Krásný, jo, prostě Alzu rozkliknete, máte tady prostě fotku, máte tady popisek, hned první si čtu, co chci řešit, podívám se hned na recenze, přečtu si prostě, co chci řešit, jo. A nic víc jako nepotřebujeme k životu. Takový to, že tady prostě uděláte 1 000 000 kravin a člověk musí 20krát rolovat, než si něco přečte. Tak, to taky není jako ideální. Takže jsou prostě věci, které toho uživatele velice snadno odradí od toho nákupu. A vy si pak myslíte, že máte třeba špatně nastavený PPC kampaně, ale vůbec to jako z 90% to není pravda. Já mám ještě jeden hezký příběh, kdy je to pravda, kdy PPC kampaně můžou být špatně nastavený. A jako hodně špatně. A to nemyslím tím, že tam třeba neměříte nějaký rozšířený konverze. Jo, jako v těch PPCčkách se nastavuje spoustu věcí, propojení s GAčkama, měření GAčkách,
vyhodnocování různých atribučních modelů a tak dále. Jako ten PPCčkař toho dělá hodně, ale většinou jako není tak tupej, aby vás zobrazoval třeba na prsteny z diamanty, když vy prodáváte chirurgickou ocel. Jo? Tomu se většinou jako málo kdo sníží. Ale mám jeden příklad jedné agentury. Když jsme ještě byli s kolegou Jankem Bělohradským takový zaměstnanci jednoho e-shopu, jednoho skate shopu. A my jsme dělali audit vlastně, když jsme tam nastoupili PPC kampaň, že jsme oba dva tomu rozuměli a chtěli jsme se na to podívat, jak to dělají profíci. A tam jsme přesně viděli jako obrovský faily. Ten faily byly kvůli tomu, že ten klient, ten e-shop, pro který jsme pracovali, tak prodával oblečení značky Element. Měl na to výhradní distribuci pro Česko a byla to jeho hlavní master značka. No a tak PPCčkaře napadlo, že udělá vyhledávací reklamy na frázovou schodu slova element. Frázová schoda vám říká, že když někdo napíše element a dá cokoliv před nebo cokoliv za, takže trička element, boty element, jo. A dá cokoliv před nebo za, tak se ta reklama zobrazí. Což zní dobře, ne? Když prodává oblečení element a oni tam byli boty element, jo, pánská trička element, dámská trička element, mikiny element, bundy element. Dávalo to smysl. Jenom ten PPCčkář si neohlídal ty vyhledávací dotazy, na který se zobrazuje. Jo, ono to není špatné takhle to nastavit, ale pak musíte po měsíci jít a prostě po měsíci, jako ideálně se na to koukněte už po týdnu, no, ale dejme tomu aspoň po měsíci, kdybyste se na to podívali, tak zjistíte v těch vyhledávacích dotazech, na který se zobrazujete, že slovo element má trošičku větší a širší dosah. A je nesmysl, abyste přiváděli klienta do kategorie oblečení značky Element na dotaz třeba 5. element. No, lidi hledali nějaký film 5. element, že jo, takový starý oldschoolový film. A nám na to běhala reklama, ale dobrý, to stálo třeba za půl roku, to stálo, já nevím, 100-150 korun, jo, to jsou prostě jako na to málo kdo cílí. To je pohoda. Jenže pak tam byl koncert nějakýho rapera Element v Praze. A na to už jako se proklikávalo docela dost, ale zase, to byla jednorázová akce prostě na těch 14 dní, nebo když se spustil, nebo měsíc před tím turné, nebo měsíc před tím koncertem se jako spustili reklamy na jeho koncert, takže zase se tam proklikaly nějaký 2-3 tisíce korun. Bylo to jenom ten měsíc, ve chvíli, kdy skončil koncert, tak nikdo po něm už tady jako ani nevzdychnul a bylo to v pohodě. Ale co nebylo v pohodě, je, že si nepohlídali, že společnost Sencor vydala veleúspěšný levný tablety Element. Takže se hledali Sencor Element 7 palců, Sencor Element, já nevím, 10 palců, 12 palců, 7 palců, asi dost malý tablet, je jedno, jo. Ale prostě ty tablety byly extrémně hledaný, jako fakt strašně moc. A my jsme za tom půl roku, když jsme se podívali, kolikrát jsme přivedli reklamu, nebo ta agentura, kolikrát přivedla uživatele, co hledal tablet Element, tak tam bylo prospendováno asi za 80 tisíc korun. Ta agentura skončila druhý den. Jo. To prostě jsme jenom ukázali takhle majiteli, řekli jsme, hele, všechno ostatní jako jak štáč. Jo. Vždycky se jako každý PPCčkař vám bude říkat, že by to dělalo trošičku jinak, protože jsme všichni jiní lidi. Jo. To bude vždycky, v tom se jako nebojte. Ale ve chvíli ukážete, halo, tady se prostě proklikalo za půl roku prostě desítky tisíc korun na tablety Element, který jste v životě neprodávali, tak tohle je už jako průšvih a tohle je potom jako ta věc, kdy prostě PPCčkař se musí nad sebou jako zamyslet a říct, dobrý, končíme spolupráci, nikam to nevede. Takže to jenom, abyste si nemysleli, že PPCčkaři nemůžou udělat chybu, můžou. Ale tohle je jako velmi, velmi specifický příklad. Samozřejmě dneska vám Google silně doporučuje, abyste používali klíčová slova ve volné schodě. To znamená, že když prodáváte e-shop s plavkama, tak když někdo zadá plavky, tak se třeba tam budou zobrazovat i ručníky. Ale vy třeba ručníky neprodáváte, ale budete se zobrazovat na reklamu na ručníky, protože Google si říká,
hele, když ty lidi hledají jako plavky, nebo když vy chcete, abyste se zobrazili na plavky, tak proč byste se nemohli zobrazovat i na ručníky, nebo osušky ty plážový, jo? Když vlastně každý na tu pláž, kdo hledá osušku, tak vlastně bude potřebovat plavky. A ono to zní hezky. A tím způsobem to dává i smysl. Takovej trošku jako hodně ze široka, jo. Ale problém je, že vy řešíte PNOčko a ono, když zjistíte, jako, že zase jste proklikali máte budget 20 000 korun na reklamu a proklikáte 10 000 korun na osušky a kvůli tomu, že to je ve volný schodě ty klíčové slova. A vy prostě ale prodáváte jako plavky, že jo, no. Dámský ještě k tomu, bikiny. No tak prostě vám to nebude vycházet, jo, a budete se jako trápit. A Google si tohleto obhajuje tím, že on to časem sám vyřadí, ty klíčové slova, jo. On vlastně de facto říká, dejte nám balíček peněz velký, nejte nám úplně jako volnou ruku, nechte to všechno ve volný schodě, nastavte si všude automatizace na doporučení, jo, kde vám tam říká, my vám změníme ROASku, když to cítíme jinak, my vám změníme kampaň z CPA na třeba maximalizovat konverze na cenu za akvizici, můžeme si tam měnit, co chceme. Jo, jako Google vás bude přes ty jejich naháněče telefonní a zároveň přes ty doporučení, co tam dává, tak vás bude tlačit do toho, abyste mu vlastně otevřeli ty dveře a tvrdí, že pokud mu dáte dostatečně velký rozpočet, tak on si všechny ty faily sice udělá, ale v dalších měsících je bude sám automatizovaně vlastně likvidovat, až se dopracuje k tomu třeba za půl roku, že bude opravdu cílit reklamu jenom na to, na co vy chcete prodávat. Jo, ale tam je tam právě jako je ten třeba půl rok a ještě to nevíte jestli se to někde naučí. A jestli tam začne dávat větší a větší kraviny. Jo. A to je ta role toho PPC specialisty, aby ten proces od Google vlastně zablokoval a řekl, hele, OK, my od začátku budeme cílit reklamy jenom na to, na co prodáváme. Budeme vypínat to, co se neprodává příliš moc, nebo co nám nejde. Ale je to furt o tom, že vy přivádíte relevantní uživatele na váš web. Jo. A já dám tady příklad u těch pánských prstenů. Kdyby to byla SAčková reklama, tak teď prostě nám Bruno zaplatí třeba, nevím, 15 korun za ten proklik. Ale ten pán hledal pánský prsteny z chirurgické ocely, ten uživatel, dostal se na pánské prsteny z chirurgické ocely, ale to jestli nakoupí prostě. Ale rozhoduje cena, no. Rozhoduje cena, rozhoduje i to, strašně zbytečná věc, rozhoduje i to, jestli to máte seřazený třeba od nejlevnějších nebo nejdražších, jo. Jestli mi naservírujete drahý produkty nebo levný produkty. Tohle ještě může ovlivnit PPCčkař, jo. Jsou klienti, kde prostě, nebo e-shopy, kde vím, že je lepší si to dát seřadit prostě od nejlevnější ceny a ty reklamy rovnou takhle posílat s tímhletím filtrem. Naopak jsou e-shopy, kde se jde po luxusu a třeba chceme ukázat ty dražší produkty a nechceme klienta nějakým způsobem tady blokovat toho uživatele tím, že mu tam nabízíme něco, co třeba nemá zájem. Nejprodávanější je taková jako jistotka, jo. Ale třeba, když jsme dělali testy u oblečení, tak my prostě víme, že lidi nechtějí jako to nejprodávanější oblečení. Oni chtějí chodit v něčem, jako v čem budou unikátní. Takže když jsme tam tenkrát před lety testovali, jako jestli dává smysl říkat klientům, toto tričko si dneska nakoupilo 78 žen, no tak jasně, no, tak ta 79. se jako nekoupí, jo. Jo, jako nechcete prostě jít do města a koukat, jak mají všichni stejný. Navíc ty vyskakovací hlášky, kolik dneska to lidí nakoupilo, to je jako strašná kravina, jo. Když to spočítá, tak to nikdy nedává smysl. Máme 10 produktů skladem a dneska jich to nakoupilo 200 lidí, jo. To je prostě na palici, hned jako nedůvěryhodný e-shop totálně. Jo, ale vždycky je dobrý jako i ta přistávací stránka, aby prostě byly poskládaný ty produkty smysluplně. A to už vám prostě v zásadě řeší ten e-shop. Ten majitel toho e-shopu prostě musí mít dobře nakoupený sortiment, který se bude prodávat, který je ověřený, že prostě letí. Musí mít tam nastavený dobrý ceny, který ví, že jsou prostě konkurenceschopný. A zároveň musí mít ten nějaký
třeba pěkně tady má Bruno Shop prostě slevu 5% na první nákup, věrnostní program až 20%, 30 dní na výměnu, dárkový balení. Jo, samozřejmě zase by nebylo špatný prostě tady přidat fotku, jak ten prstýnek, jakým balením tím dárkovým přijde, že jo, nebo to tady přidat prostě do infografiky. Zase určitě by nebylo špatný si tady pohrát s tím popiskem, naformátovat ho, trošku si s tím trošku to poladit. Ale jak se říká, jsou to detaily, ale ty detaily prostě ve výsledku rozhodují o tom, jestli ten zákazník nakoupí. No, máte ještě nějaký slevový kód. Takže na to dbejte. Já přemýšlím, jestli tady ještě něco máme. Google Ads prostě nejsou perpetuum mobile. Ježiš, tady na mě vyskakuje tohoto zavírání. To je super. Ve chvíli, kdy e-shop si dává takový to, že když odejdete a začne vám to tady problikávat, tak úplně mu gratuluju k tomu, že díky tomu ten e-shop okamžitě zavírá. To je jako skvělá věc na zavírání oken, díky moc za ní. Google Ads nejsou perpetuum mobile. Já si myslím, že jako je hodně e-shopů, kterým se prostě nevyplatí. Jo, vy to budete, jako buď to na té aukci budete velký hráč, anebo téměř bezvýznamný hráč a nemáte na to se tam zobrazovat a nebude vám to vycházet. Ale to není konec světa, jo. Vy prostě můžete kvůli tomu zkoušet jiný kanály. Můžete zkoušet organiku, můžete zkoušet sociální sítě, prostě fashion a podobně, sociální sítě, skvělý, jo. Můžete třeba vyzkoušet i nějaký jiný typ reklamy. Třeba vám zabere víc rádio, nebo influencery, jo, to jako rádio nás by se asi vykašlal, jo. Ale prostě oslovit influencery, dát jim nějaký zboží a třeba vám dokážou udělat víc objednávek a víc rozšířit ten brand, než prostě ty Google Ads. Ale furt byste v tom marketingovém mixu měli mít a je na vás, abyste tam ubírali nebo přidávali rozpočty. Zase žádný PPC specialista vám nevidí do celkový marketingové strategie. Tu si prostě musí řešit někdo in-house, který prostě řekne, hele, máme takovej a takovej budget na rok, máme takový a takový cíle, který se s tím budgetem snažíme docílit a my prostě ty rozpočty budeme různě upravovat podle toho, jestli nám to kvartálně vychází nebo nevychází. Jo, ono zase spousta e-shopistů sklouzává k tomu, že řekne, nejoblíbenější věta, jo, každý PPCčkař ji slyšel. Já vám klidně dám i 1 000 000 na měsíc, když nám to bude vydělávat. Jo, to je ta nejohranější věta na světě. Jo. To je prostě jako, tím říkáte, já nemám žádnou obchodní strategii, ani marketingovou, prostě vás platím, tak něco vymyslete a ať to dopadne dobře. No, tak jako, pak to necháváte jako na tom PPCčkařovi, ten prostě ví, že vy nemáte nic jako v hlavě, žádnou strategii obchodní, jo, žádný plán, že byste neměli v hlavě vůbec nic, ale myšleno, nemáte prostě v hlavě žádný plán roční nebo 2letý, jako čeho chcete docílit. Nemáte rozškálovaný budget, který máte připravený měsíčně, aby jsme věděli, hele, OK, maximálně můžeme utratit 200 000 za celkový marketing. Při tom počtu objednávek, co aktuálně máme z loňského roku. Chceme růst o 10%. Jo, tak zkusme z těch 200 000 buď to ten budget zachovat a převést třeba ty rozpočty do jiných kanálů, anebo ten budget navyšme o 10% a sledujme, jestli jsme schopni o 10% i navýšit objednávky, nebo jestli když přidáme 10%, tak jsme se navýšili o 5%. Co budeme dělat, když se takováhle situace stane? Jo? To je věc, co má řešit vlastně ten podnikatel. Jo? Od toho je to podnikání. Ale musím říct z vlastní zkušenosti, že tohleto řeší opravdu jenom ty větší e-shopy, které už třeba zaměstnávají 20 a 30 lidí a více. A mají tam na to lidi markeťáky, který se jim o to starají. Jo? Já chápu, že majitel nemá čas na všechno, on se prostě jako nemůže roztrhnout. Ale pokud jste malý e-shop, tak hod prostě do toho musíte investovat veškerý svůj čas a energii a tyhle ty plány si dělat a bavit se o tom se svým PPC specialistou. Dává nám smysl na základě čísel, který teď máme, který jsme třeba naměřili za poslední půl rok, dává nám smysl dávat ještě víc peněz do Google Ads, když nám to nevychází, nebo myslíte, že bychom mohli třeba 30% vašeho rozpočtu převést do práce na SEO a vydělat na tom příští rok, jo?
nebo prostě převést ty peníze do influencera a vyzkoušet to. Jo, a tam by potom měla být ta reakce od toho PPC specialisty, něco v tom duchu. Jasný, taky vidím z čísel, že nám to nevychází, podívejte se, hele, vodíme vám nějaký relevantní uživatele, ty dotazy dávají smysl, ty produkty se zobrazujou, že jo, tam prostě jako když klikne někdo na tu produktovou reklamu, tak jako tady už jako opravdu už nic nevymyslíte, protože vidí cenu, vidí ten obrázek a opravdu to už může pokazit jenom to, že ten e-shop není kvalitní, anebo že ten zákazník si to chce nakoupit třeba až za půl roku. Jo. To prostě taky, jakože ta realita je. Víš, jak jsme se bavili o těch tričkách. Jo. Takže o tomhle tom se pak máte bavit s tím PPC specialistou a říct si, hele dobrý, teď to nedává smysl, utlumíme to, pojďme se podívat, pojďme ty rozpočty dát, zkuste je dát do nějakého jiného kanálu, třeba do těch sociálních sítí, kde se vám třeba daří, a naopak jsou tam zaškrcený rozpočty. Jo? A to je furt věc, kterou měl řešit někdo in-house, který vidí do ziskovosti, vidí do účetních čísel, rozumí datové analytice a marketingové strategii. Tak jo, tolik je Google Ads, co od nich očekávat. Myslel jsem, že to bude na 30 minut. Hádám, že to tak není. Ale doufám, že jsem vám trošku nastínil zase, co ty Google Ads umí, co neumí. Jak říkám, ty vám doručou relevantní uživatele, ale nákupy, o tom rozhodujete vy a váš e-shop a váš sortiment. Tak jo, mějte se krásně, sledujte nás. Pokud s něčím nesouhlasíte, komentujte do videa, pod video, komentujte nám tady do článku. Rád se o tom povídám a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se krásně.